Zdravím všechny, já jsem Anatreus. Vítejte u unboxingu české verze hry Monumental, za kterou tedy stojí vydatelství Blackfire. Autorem této hry je Matthew Dunstan. Samotný titul je pak pro 1 až 4 hráče, zhruba na 2 hodinky a doporučený věk je 10+. Jedná se o civilizační hru. Zadní strana krabice nám opět dává pohled na to, jak zhruba hra bude vypadat na stole. Máme tady nějaké spojené dílky, žetonky, vojska a karty. Samozřejmě obsah balení, co vás zhruba čeká a počet hráčů, případně doporučený věk a herní doba. Nám už nic nebrání tomu, aby jsme se mohli do té krabice podívat, co nám obsahově nabízí. Takže Dáme folii stranou. A vrátíme se k přední části této hry. A já vás teda zvu k tomu, aby jsme mrkli, co je pod pokličkou této hry. Takže výko dávám stranou. A první, co na nás koukne, tak jsou pravidla. A pak jsou tady vlastně příprava hry pro jednotlivé Jednotlivé hráče. Je to tady trošičku zalepený. Tak, jenom to bylo chycený. Tak, vy si vlastně můžete zvolit scénář a zase se to odvíjí podle toho, kolik vás hraje. Jo, takže máme tady x scénářů. Máme tady jeden, dva hráči. Tady máme druhý, dva hráči, zase dva hráči. Tady máme dva hráči, tady už to začíná na tři hráče, další tři hráči a čtyři hráči a tak dále. Bohužel ty listy mám nějakým způsobem lehce slepený, ne že by to něčemu vadilo, ale nějak se to přichytilo. Doufejme, že to nebude mít takhle každý. Každopádně vidíte, že ta mapa je modulární, odvíjí se to i od počtu hráčů. Je to teda pro jedno a čtyři. Tak vidíte, že ve čtyřech můžete mít i takovouhle poměrně velkou mapu. Tak, to jsou teda jednotlivý scénáře a pak tady máme samotné pravidla. Hned na začátku je příprava hry a nelekněte se, že tady vlastně není ten obsah. Ten obsah je pak tady na konci, abyste věděli, co tam všechno máte, co tam naleznete, počty, čeho, žetonů, karet a tak dále. Takže hned na vás vlítne příprava hry a pak už postup jak tu hru samotnou hrajete. Nemělo by to být nic komplikovaného, mělo by to být poměrně na to, že to je civilizační hra přístupný. No a na konci, nebo ke konci těch pravidel, pak máte jednotlivý civilizace, za který tady vlastně můžete hrát. Průběh hry, nějaký dějiny, takže nějaká tematická stránka. Máme tady teda Egypt, pak tady máme Japonsko, Dánsko, což teda jsou vlastně nějaký vikingové, pak je tady Čína a Řecko. Takže tady těch pět národů, za který eventuálně vy můžete jako hráči hrát. Pak je tady terminologie, pak je tady nějaký popřání, kdo na čem se podílel a to je všechno. A vlastně reklama na nějakou další deskovku. Takže to jsou pravidla. A můžeme jít dál. Máme tady jednotlivý archet žetony. První, co tady je, tak je vlastně tahle ta bodovací tabulka s čísly. Tam si budete zaznamenávat vlastně vítězné body. S tím, tím, pádem jsou tady i vlastně jednotlivé ty treky pro každý ten národ, pro každou tu civilizaci. No a pak tady máme vlastně jednotlivé stavby, které můžeme vytvářet. Zajména tedy jsou tady tyhle ty monumenty, monumenty a jejich nějaká obraná hodnota. Nebo něco takového. Jo, takže tady dávám na ukázku pro příklad, jak vypadají ty monumenty. Je to hezký pevný karton. Zase vypadá to trošičku jinak, než se možná zvyklej, což mě teda těší. Já vždycky mám rád, když když e, trošku ty hry vypadají jinak. E, pak jsou tady nějaké další žetony, pravděpodobně e, buď to jsou barbaři, anebo nějaké útoční žetony, které se umístí na mapu. Pak tady máte žetony pro jednotlivé ty národy. Jednak, e, jednak, tady máme samotný, e, tuším, že to jsou špehové, a jsou to, nebo zvědi, kteří vlastně patří do každého toho národa a kromě teda, kromě teda tady těch špehů, zvědů, já nevím, proč jim říkám špehové, tak tady máme tyhle ty obrané věže. Jo, to všechno pak bude sparadicky do každé té jednotlivý frakce, do každé té jednotlivý civilizace podle toho národa. Zase opět hezky malovaný, pevný karton. Nenalezneme tady figurky, Jo, všechno je tady řešený takhle kartonem na tom stole. No, vypadá to moc pěkně barevně. No a pak tady máme nějaký buď mýtický stvoření, anebo nějaký významný postavy historický. Vidíte, že tady máme krále Artuše, Shakespearea, ale e, zároveň tady máme dvouhlavýho hada nebo sfingu. Jo, takže tohle to všechno tady ta hra nabízí. Ještě tak můžu i něco odloupnout a Můžete se podívat i zblízka. Máme tady Johanku s Arkou, Kerberose, Gina. Jo, tady je ta Sfinga, o které jsem mluvil. Všechno je to hezky, krásně. Malovaný a řešený takhle barevným kartonem místo šedého plastu. Tak, pak tady máme jednotlivá vojska jednotlivých těch národů, tak jak jsem říkal předtím. Máme tady Egypt, ty Dány, řeky, Japonce. A samozřejmě každý ten národ tady má pak svého vojevůdce. Takže dám pro příklad takhle zase ukázat, jak to zblízka vypadá. Jo, tohle to zkrátka bude nějaká vaše vojenská síla, se kterou budete na té mapě disponovat. Jak už zmiňuji, nejsou tady figurky, ale to tady je řešený tady tím barevným kartonem. Nějaký zdroje, mince, zlato, což budete získávat, budovat, pravděpodobně monumenty, za to budete vytvářet. Tak, můžeme popojít dál a podíváme se hlouběji do krabice. Máme tady jednotlivý označovače, což jsou nějaký zdroje v té hře. Tyhle ty černý, plastový, to je vlastně snad jediný plast, který tady v té hře je. Tyhle ty plastový, tak ty slouží vlastně k označování vaší produkce, výroby. Červené pak samozřejmě značí vojsko, jako vojenskou sílu, vojenský zdroje. A ty modrý pak značí vědu. Tak. Pak jsou tady ty žluté kostičky a ty slouží k jsou vázaný ke stavbě divu světa. Tak. To je tedy ta plastová část a můžeme podpojet dál. Co je tady důležitý, tak ta herní mapa se sestavuje tady z těch, nechci říct hexový, protože právě to nejsou hexový, mě vždycky hned do dopusy hexové dílky, protože nejčastěji jsme zvyklí na hexový dílky v těch hrách, nebo aspoň já jsem zvyklý. Tady je to takový mnohoúhelník, který do sebe zapadá a z toho vlastně poskládáte tu mapu, tak jak jsme si, tak jak jsme si to ukázali v těch scénářích na začátku. Mrkneme se na nějaký ty dílce. Jo, máme tady různý prostředí, jak hory, nějaký bažiny, lesy, tak i sopka je tady. Vždycky Tam máte nějaký čísilko, ne vždycky samozřejmě, to mi hned řeknu vždycky, ale není tomu tak. A to značí nějakou obranou, hodnotu toho políčka, kterou můžete disponovat. Tak, toto jsou další dílce na stejném principu, akorát prostě s jinou bodovou hodnotou, respektive jednou, s jinou obranou hodnotou. Můžeme se mrknout na to, jak to vypadá. Je to teda jednostraný, z druhé strany je ten nápis a tady z té strany máme krásnou grafiku, která nás zavede třeba do lesa. Nebo nějaký okay les parkem s cestičkou. nějaký bažiny. Jo, vypadá to fakt pěkně. Pak tady máme tyhle ty dílce. Mapový. A ty právě značej vaše město. Město už máte takhle vydlážděný a bude to nějaká vaše startovní pozice, ve které budete začínat. Jo? Takže to jsou tyhle ty a pak jsou tady ostatní mapový dílce, který ta hra nabízí. Jo, takže tohle je počáteční město. Já to teďka můžu ukázat v kontextu toho, když se mrknete na tu mapu, tak tady máte nějakou vodu, bažiny, lesy a tak dále. Mezi tím máte rozmístěný tyhle ty, teďka bych to nazval barbary, ale zkrátka nějaké jednotky, které se tam vyskytují, a plus teda tyhle ty počáteční města. Takže ty ve čtyřech hráčích bude každý začínat na těchto lokalitách. Tak. No, a co tady hraje dal, další důležitou roli, tak to jsou vlastně karty, protože přes ty karty se v té hře nějakým způsobem rozvíjete, to je jedna věc, a vaše město jako samotný je reprezentováno dvojím způsobem. Buď na tom vydlážděném políčku na té mapě, anebo sestavením vašich karet. Jo, Budete si budete získat nové karty, vylepšovat se a sestavovat um, k, um, město. Um, Mřížkou vašich karet. Samozřejmě nebudete tvořit jenom knihovnu, ale budete tady mít různorodé karty. A to je zase taková hezká, pěkná zvláštnost, jo, že to není jenom prostě to město jako samotný s nějakým opevněným vojskem a tak dále, ale to reprezentováno i těmi karty. Na těch kartách pak máte ty jednotlivé zdroje, které jsme si říkali, i podle těch barev, takže něco vám dá vojenský zdroj, něco vám dá vlastně nějaký kulturní vědomostní zdroj a tak dále. Ty karty, tady máme jednak samotné budovy, to jsou třeba tady tyhle ty knihovny, pak je tady pevnost, teda vojenská, jo, zase s nádhernýma, naprosto nádhernýma ilustracema za mě, pracovní tábor, různého druhu, pak tady máme jednotlivé historické postavy, nep. Můžete tyto postavy do hry zařadit. Nejsem si jistý, jestli úplně s tím počítá základní hra, nebo jestli jsou tam nějaký moduly, které to přidávají. Každopádně ta hra nabízí nějaké určité moduly. I vlastně ty pravidla o tom hovoří, že můžete pak naskočit do nějakého eventuálního modulu navíc. Je tam QR kód, takže to si můžete již tak stáhnout, podívat se na to. Tady pak máme ty jednotlivý monumenty, územní plán, vidíte, krásný. A pak teda, tyhle ty jsou teda karty budov a tohle to jsou karty nějakých zkrátka vědomostí, ty modrý teda, tohle to. Tak. A pak jsou teda tady karty samotných těch monumentů, což je třeba tohleto. Císařská architektura. diplomaci, to jsou nějaké rozvojové karty. Výběr či daní. Zase díl na další budovy. Laboratoř, střelnice. Jo, vidíte, že vždycky vám to přidává určitý typ toho zdroje. Tak tady máme nějaký strážnice, paláce, nevím, jestli přímo tohle je nějaký monument, to asi ne. Tržnice, to jsou zkrátka obyčejné stavby. Který vám dají příjem peněz, tak. Takhle nějak to tady vypadá. A máme tady poslední pakl karet. Akční karty. Tohle to bych řekl jednak, že to jsou přehledové karty. Počítání vítězných bodů, abyste věděli, za co jsou vítězné body. Pak jsou karty tady věků, a pak tady máme e, karty jednotlivých postav, za který vy budete vystupovat. Každý ten národ tady má nějaké postavy, divy světa, vidíte, že se podíváte i do vesmíru, je tady socha svobody. Ostatně jsou to ty karty, které se přiřazují vlastně k těm žetonkům, který jsme si ukazovali e, v začátku videa. Jo? S tím, že pak tady jsou i ty mýtické postavy, který teďka, nevím, jsem si jistý, jestli jsou tam od začátku, nebo je to zase nějaký modul, který si tam můžete přidat a nemusíte s tím hrát. To teďka úplně přesně nevím, ale vidíte, že ta hra nabízí spousty možností. Takže velice se na tady tu hru těším, až e, ji budu mít nahranou, tak se k ní samozřejmě vrátím a možná si, ne možná, ale nějak, nějakým způsobem si ji blíže Představíme, ukážeme. Každopádně děkuji, že jste se koukali tady na ten unboxing a zase někdy u nějakého videa. Ahoj.